O práci letušky sněla navrhovatelka už od dětství. A když se poprvé ocitla v této pozici na palubě letadla, byla na vrcholu blaha. Žila svůj sen. Krátké, téměř letní setkání s odpůrkyní však znamenalo konec. Všechno to trvalo jen pár sekund. Během pár vteřin její sen skončil a ona si poté mockrát položila otázku, jestli tenkrát, když ji někdo srazil pod kola projíždějícího auta, neměla raději zemřít. Ten někdo si svůj sen žije dál. Ten někdo usedne proti ní v jednací síni. Ten někdo je odpůrkyně. Nebo snad ne? Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání Alice Šeberové proti Zoře Bártové v právní věci těžkého ublížení na zdraví dle ustanovení paragrafu 145 odstavce 2 písmena H trestního zákona číslo 40/2009 sbírky. Dále ve věci náhrady škody na zdraví ve výši 6 milionů korun a ve věci náhrady za ztížení společenského postavení ve výši 4 milionů korun. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ne, trvám na svém. Dobře, posaďte se. Alice Šeberová pochází z velmi dobře situované rodiny. Se svými rodiči procestovala prakticky celý svět. Milovala elegantní dámy na palubách letadel a tak byla její volba jasná. Vystudovala leteckou a následně i vysokou školu. Rok po jejím absolvování cestovala po světě, žila v Londýně a poté zamířila nejprve do běžné letecké společnosti, později podala přihlášku do výběrového řízení do prestižní letecké společnosti. Tehdy se pro ní ale tato kapitola života uzavřela. Alici ráda nemám, to nepopírám, myslím si o ní své a rozhodně nic hezkého to není, ale že bych ji nějak chtěla fyzicky ublížit, to rozhodně ne. Mám nějakou svou cenu, jako pár facek bych ji občas dala s chutí, ale tím to končí. Paní odpůrkyně, postavte se, vy s podanou žalobou nesouhlasíte? Nesouhlasím. Dobře, posaďte se. Zora Bártová žila sama s matkou, která ve snaze najít jí nového otce často střídala partnery. Neměla ani zdaleka tak snadný život jako navrhovatelka nebo její spolužáci. Na konci šesté třídy našla její matka konečně toho pravého. Staršího muže, který na ní měl velmi dobrý vliv. Díky němu úspěšně absolvovala ekonomickou školu, střední i vysokou. Po jejím skončení se rozhodla pro práci letušky. Zora je divný pavouk, strašně nerada jsem s ní dělala. Dneska ji vlastně uvidím po dlouhý době a vůbec se na to setkání netěším. Vyzařuje z ní taková divná energie. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, předneste žalobu. Děkuji. Vážený soude, předkládáme žalobu o zaplacení náhrady škody v celkové výši 10 milionů korun s příslušenstvím a žádáme potrestání odpůrkyně za těžké a úmyslné ublížení na zdraví. Navrhovatelka a odpůrkyně jsou bývalé kolegyně, letušky. Od začátku jejich společné kariéry byla zřejmá jejich vzájemná antipatie. V květnu 2018 se obě nezávisle na sobě rozhodly přihlásit do výběrového řízení jedné z nejprestižnějších leteckých společností. Den před závěrečným pohovorem, který měli obě absolvovat a který se konal 22.5.2018, se moje mandantka stala obětí vážné autonehody, kdy spadla pod kola jedoucího auta. Máme za to, že to byla právě zde přítomná odpůrkyně, která navrhovatelku pod auto záměrně srazila. Moje mandantka se po nehodě probudila po 14 dnech umělého spánku. Utrpěla velmi vážná poranění, krvácení do mozku, několikanásobnou a velmi komplikovanou zlomeninu nohy, měla rozdrcenou pánev a přišla o možnost mít děti. Celkově strávila navrhovatelka v nemocnici několik měsíců. Její návrat do běžného života nebyl vůbec snadný a některé následky zranění jsou trvalého charakteru. Moje mandantka i já jsme přesvědčeni, že zde přítomná odpůrkyně ji tak svým jednáním připravila nejen o šanci na vysněnou kariéru,
ale i o šanci vést normální život. Po odpůrkyni požadujeme zaplacení náhrady na újmě na zdraví ve výši 6 milionů korun a za stížené společenské uplatnění žádáme další 4 miliony korun. Dále požadujeme trest pro odpůrkyni za těžké ublížení na zdraví, které mé mandantce způsobila. Navrhovatelka dokládá žalobu lékařskou zprávou, pozvánkou k závěrečnému pohovoru a samozřejmě svědeckou výpovědí. Děkujeme. Dobrá. Paní navrhovatelko, postavte se. Tady několikrát zaznělo, že jste o vině paní odpůrkyně přesvědčena. Co vás tak k jednoznačnému závěru přimělo? Vím to prostě. Víte to, ano. Soud ale potřebuje důkazy, potřebuje fakta, to je vám snad jasné. Já si myslím, že mám spoustu důkazů, které budou stačit tady, aby jsme dokázali o charakteru tady. Já se chci zeptat, paní navrhovatelko, jestli jste v pořádku. Pane soudce, já se moc omlouvám, že vstupuji do vašeho výslechu, ale jako jeden z následků, tedy trvalých následků, který si moje mandantka po té nehodě přinesla, jsou zvýšené pocity úzkosti při jistém psychickém vypětí. To dobře. Asi je na vysvětlení této situace. Děkuji. Ano, dobrá, budu na to brát pochopitelně ohled, paní navrhovatelko. Děkujeme. V den nehody viděla jste se s paní odpůrkyní? Ano, viděla. Mm-hmm. Byla u mě vlastně před domem a koukala mi do oken. A pak najednou zmizela. Dobrá, a později jste ji už neviděla? Viděla jsem ji, když jsem šla ze psem, tak mě sledovala. Bylo docela tma, bylo šero, nikde nikdo. Šla za mnou, tak jsem se zastavila a zeptala jsem si, jestli náhodou něco potřebuje. Jestli ne, tak ať mě nechá na pokoj. Dobrá. A jak na to paní odpůrkyně reagovala? No, přišla ke mně ještě blíž, chytla mě za rameno, pak mě chytla za bradu, otočila si mě ke mně, prohlédla, začala se strašně smát, pak najednou zmizela. Co jste si v tu chvíli pomyslela? No, dostala jsem strašný strach, tak jsem rychle utíkala domů. A kdy došlo k nehodě? Když jsem stála na křižovatce, čekala jsem na zelenou. Já si to moc nepamatuju. Přešla jsem po té křižovatce a najednou jsem viděla, jak padám pod kola a strašnou bolest a už asi víc nepamatuju. Ano, ano. Já tady čtu, že následoval váš několikaměsíční pobyt v nemocnici. Ano. Měla jste krvácení do mozku, několikanásobnou a velmi komplikovanou zlomeninu nohy, ano. Rozdrcenou pánev. Dodnes máte kromě jiného psychické problémy, také problémy se zrakem, sluchem, změnou tlaku, což vás definitivně připravilo o možnost vykonávat vaši profesi letušky. Ano. To je všechno? Ano, to je všechno. Dobrá, mně to prozatím stačí, můžete se posadit. Děkuju. Paní navrhovatelko, paní právní zástupkyně, odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážený soude, moje kolegyně v úvodu svého návrhu zmínila jakousi antipatii mezi mojí mandantkou a paní navrhovatelkou. Ano, tyto dvě dámy se příliš nemusely a je to všeobecně známý fakt. Nicméně tato žena, čili moje mandantka, je vysokoškolsky vzdělaná, inteligentní a díky své profesi nejedná v afektu. Naopak je zvyklá jednat v klidu a s rozvahou za každé situace. Já jsem si jistá, že paní odpůrkyně by činu, ze kterého jí protistrana obvinuje, nebyla schopná a především k němu neměla absolutně žádný důvod. Podle mého názoru můžeme všeobecně na rivalitu nahlížet dvěma způsoby. Tím prvním je záporný způsob, kdy se jeden snaží tomu druhému ublížit, zničit ho, vyřadit ho ze hry. A nebo tím druhým způsobem, a to je, že se snaží druhého vybičovat k lepším výkonům. A to je právě tento případ. Moje mandantka, paní navrhovatelku, sice příliš v oblibě neměla, ale svým způsobem ji obdivovala. Její píly, vůli, dravost, co si hnalo moji mandantku dál a vpřed v touze být lepší než ona. To, co se paní navrhovatelce stalo, je nám opravdu upřímně líto. Jsme si ale jisti, že šlo o nešťastnou náhodu a s návrhem protistrany proto nesouhlasíme a odmítáme ho. Děkuji. Dobře. Tak, paní odpůrkyně, postavte se. Nyní se
vy osobně můžete vyjádřit k podané žalobě? Já se klidně vyjádřím a ráda. Alici ráda nemám, nesnáším ji upřímně, protože ona sama nikdy nic v životě nedokázala. Jenom za pomocí rodičů, kteří vždycky všechno naservírovali. Je to tak, nikdy si nic nedokázala. A ona se vlastně pyšní sama sebou a svým dokonalým životem, který možná tak vypadá a všichni to můžou jenom závidět, to je jasný, že jo? No, ale na mě to hrát nemusíš. Jo, já vím, jaká ty jsi. Já na rozdíl od tebe jsem si všechno vybudovala sama. A ten důvod... A prosím tě, nevysmívej se mi, jo, já budu velice ráda. Já ti jenom poslouchám. Jo, tak mě nepřerušuj. A ten důvod, proč tě nemám ráda, jsem ti už sdělila. Už by ti to mohlo konečně dojít. Ale to ještě neznamená... Já vás přeruším, paní odpůrkyně. Ten výslech vedu já. No dobře, ale ona se tady do mě naváží. Víte, jestli se do vás naváží, dneska? Tak to... Dneska jsem tady kvůli ní, takže už by to mohla pochopit, protože mě mám ráda. Soudu. A dát mi pokoj. Nejste tady kvůli ní. Ano? Ten soud vedu já, takže výslech vedu já, budete odpovídat mě, popřípadně později právním zástupcům. Je vám to jasné, takže se dívejte laskavě na mě. Tak, dobře. Pokračujte. Jenom jsem chtěla říct, že to neznamená to, že ji nemám ráda, že jsem jí musela strčit pod auto nebo zabít. Proč jste byla, paní odpůrkyně, v den nehody před domem paní navrhovatelky? Tam je zakázán vstup, tam se nesmí. Ne, já se ptám, proč jste tam byla? No, protože jsem se šla projít. Je to krásná vilová čtvrť a nebyla jsem tam poprvé. No, ovšem, ta vaše přítomnost před domem paní navrhovatelky a také nedaleko místa, kde k nehodě došlo, je přinejmenším podezřelá. Takže se vás ptám ještě jednou, proč jste v ten den, vlastně v tu dobu, byla na onom Dobře, místě? Tak ještě jednou. Šla jsem se projít a jela jsem za otcem. Je to nevlastní otec, protože jsme měli domluvenou večeři. Dobrá, a proč jste reagovala tak zvláštním způsobem, když se vás paní navrhovatelka zeptala, jestli něco potřebujete, podle všeho jste se jí vysmála do obličeje, vy teď tvrdíte, ne, že se vám teďka se vysmívat soudobu, ona mě, velmi mě to ruší. Ona tvrdí, že jste se jí vysmála do obličeje, vy, tak ne. Ne, takhle to vůbec nebylo, vysvětlit. Jestli si madam ne, náhodou nevšimla, tak jsem měla sluchátka a poslouchala jsem vtipní scénky na druhý den, abych se trošku zrelaxovala. Jo, ty jsi protože druhý den byl pohovor a potřebovala jsem se trošičku uklidnit, zrelaxovat, přijít na jiný myšlenky. A proč jsi mě chytala za bradu teda? Od té klid. Nechytala jsem tě nikde. Klid. A od té doby už jste tedy paní navrhovatelku neviděla? Ne, mě je zcela lhostejná. Takže neviděla. Dobrá, říkáte to s úsměvem. Vidím, že máte dobrou náladu. Tak, mně to prozatím stačí. No tak, paní doktorko, no. Já jsem to komentoval v dobrém. Zůstaňte stát, paní právní zástupkyně navrhovatelky. Nyní můžete pokládat paní odpůrkyně otázky. Vy máte také, vidím, dobrou náladu. Děkuji, pane soudce. Paní odpůrkyně, já si myslím, že všichni tady si dokážeme představit, co dokáže závist. Já myslím, že i inteligentní člověk může mít, řekněme, takové nějaké zatmění mozku. No, tak to já ale nemývám. To si můžete to vy nemýváte, dobře, no tak uvidíme. K té nehodě došlo den před tím závěrečným konkurzem do prestižní letecké společnosti. Já si myslím, že je velmi důležité určitě zmínit, že o takovou práci stojí snad každá letuška a každý steward na celém světě. Vy i moje mandatka jste byli, řekněme, krůček od toho, abyste tuto vysněnou práci získali. Co by se stalo s vaším sebevědomím, kdybyste tu práci nezískala, respektive kdyby jí získala moje mandantka? No. Tak my jsme to mohli získat obě dvě, to vás nenapadlo? Ne, to mě nenapadlo, protože to tak být nemohlo. Tu práci mohla získat pouze jedna letuška a jeden steward, což jaksi v tomto případě není možné. Já si myslím, že šlo o hodně a šlo o hodně hlavně ve vašich očích, nebo se snad pletu? Já myslím, že vy jste si pro hru vůbec nechtěla přiznat a snažila jste se udělat maximum pro to, abyste se své konkurentky zbavila. Je to tak? Já jsem se na rozdíl od mé konkurentky naučila prohrávat. Takže pokud by to místo získala ona, tak mě to samozřejmě bude mrzet, ale zkusím to jiný termín. Příště. Dobře, paní odpůrkyně. Jako o život nejde, že jo? Vy nám tedy chcete tvrdit, že není pravda to, že jste před jednou svojí kolegyní zmínila to, že pokud tu práci by měla získat ona a tou onou jste myslela moji mandantku, že byste ji raději zabila? No tak to se tak říká.
Vy jste nikdy nic takového neprohlásila, nebo co? Já vás asi zklamu, já jsem nikdy nic takového neprohlásila. Kdy jste se přihlásila do výběrového řízení, tedy na tuto pozici? Nepamatuju se. Vy si to nepamatujete, ne. Ale já to vím, já jsem si to zjistila a přihlášku jste podala 2 dny po mé mandantce. A to je a taky zakázaný, nebo co? Ne, zakázané jako to... chodit tam, kde bydlí. Zakázané to rozhodně není, ale to minimálně podezřelé, protože o té informaci jste se dozvěděla od mé mandantky a já si myslím, že jste to udělala jenom proto, protože jste ji zase záviděla a zase jste si ji chtěla mstít a zase jste chtěla dělat něco, co jakkoliv pokoří. Kdy jste se dozvěděla o tom, že moje mandantka se stala obětí tak vážné autonehody? No na tom konkurzu, když tam nepřišla. Na tom konkurzu. Měla jste z toho radost? Měla, ale ne takovou, jako si myslíte. Mm-hmm. Dobře. Můžete prosím soudu prozradit, jak dopadlo to výběrové řízení? Dobře. Dobře, a to znamená co? Kdo získal tu práci? Já. Mm-hmm. Dobře, jste spokojená? Ano, protože se na to očividně hodím, proto mě vybrali. Mm-hmm. A ta práce je krásná, je náročná. Mm-hmm. To sice ano, ale je krásná, no. Nikdy ti o tom nevyprávím. Mm-hmm. Ty se asi nepodíváš nahoru už. No. Dobře, paní odpůrkyně, popište nám prosím ten den, kdy došlo k té nehodě. Co jste dělala? Tak dlouho jsem spala, mm-hmm. abych byla na druhý den fresh. Pak jsem se dala snídaní v jedné kavárně, potom jsem si šla zacvičit. Na oběd a na manikuru a pedikuru. Dál? Dál jsem si šla něco koupit na sebe, pak do knihovny a večer jsem si šla projít. Mm-hmm. Dobře, šla jste se projít k domu mé mandantky, to je zajímavé. Kolik asi tak bylo hodin, když jste se potkali tady? Netuším, už se stmívalo něco po 7 asi. Mm-hmm. A co jste tedy dělala potom? Procházela jsem se a pak jsem jela za otcem. Jela jste za otcem, dobře. Jela si do auta, už to bylo. Jak jste se dostala na tu večeři za svým otcem nebo autobusem. Tedy? Autobusem, dobře. Stíhala jste to na tu 8 hodinu, pohodě, na kterou jste byli domluvené? To je kousek. Domluvení, pardon, s vaším otcem. Ano. A hned po té večeři jste potom jela domů spát, abyste tedy, jak jste sama řekla, byla fresh na ten pohovor? No, jako docela mi šlo o hodně a potřebovala jsem si připravit odpočinout si, takže ano, šla jsem se lehnout pak. Jste si tím opravdu jistá? Vážený soude, jistá, já bych ráda právě ukázala jistou fotografii. Tady paní odpůrkyně, pokud dovolíte. Prosím. Máme dokonce 2 ty fotografie. Jste to vy, prosím, paní odpůrkyně, na těch fotkách? Jsem. Jste to vy, výborně. Ty fotografie pořídila vaše kolegyně, s kterou jste se úplně náhodou potkala v jednom baru, tedy po tom, co došlo k té nehodě. No tak pardon, že jsem nezmínila, že jsem si dala jednoho panáka. To je asi taky zakázaný. Ne, to samozřejmě taky zakázané není, ale u jednoho panáka jste nezůstala, protože vy jste v tom baru zůstala do 3 hodiny raní. A to se vám taky nikdy nestalo, že byste si zapomněla hlídat čas? Nepokládejte otázky. Neustále pokládáte otázky, paní právní zástupkyni. Vy jste od toho, abyste odpovídala na její otázky. Zapomněla jsem si hlídat čas. Ano, zapomněla jste si hlídat čas. Mě kdyby čekal životně důležitý pohovor na vysněnou pozici, tak by si rozhodně něco takového nedovolila. Já si myslím, že vy jste to spíš udělala, protože v tu chvíli jste si byla už absolutně jistá tím, že ten pohovor vyhrajete, protože konkurence, řekněme, byla tak nějak odstraněna. Tak takhle to rozhodně nebylo. A mě to opravdu vadí, že mě tady obvinujete z něčeho, co se vůbec nestalo. Tak tady prosím nelžete a nespekulujte, ano? No, já jsem si to dozvěděla ten den, kdy nedorazila ona. Aha. Já si myslím, že jediný, kdo tady úplně neříká pravdu, tak jste právě vy, paní odpůrkyně. Já nemám zatím více otázek na odpůrkyni. Děkuji. Dobrá. Paní doktorko, nyní můžete pokládat své mandantce otázky. Vy. Děkuji. Tak. Moje kolegyně si myslí, že nemluvíte pravdu. Ona sama ve svém výslechu jenom myslí. Řekla to asi 16krát, jsem si tady dělala čárky, tak my přestaneme myslet a přejdeme k faktům, kolegyně. Ano. Vy jste na začátku už uvedla, že vztahy tady s paní navrhovatelkou byly od počátku problematické, že nebyly úplně, tak říkajíc, růžové. Obě pracujete jako letušky u stejné letecké společnosti. Je to tak? Ano, bohužel. To znamená, že jste se setkávali i na palubě letadla. Ano. Bohužel. Jaká byla spolupráce mezi vámi? Předpokládám, že když se potkáte na jedné palubě, tak spolu musíte nějak vycházet. No, tak fungovalo? Já se snažila, já jo, no. No, ty jsi se vůbec nesnažila, ale... Vy jste se snažila, to znamená, že paní navrhovatelka se nesnažila, nebo vám dělala na to znamená, schvály, že nebo... paní navrhovatelka se opravdu nesnažila, přesně tak na schvály, pomlouvala mě. A to není pravda. Myslím, že já jsem jí teda nedělala, takže ona Můžete si s tím nezačala. Konkrétní nějaký příklad,
který byste si vzpomněla z nedávné. Určitě, ono jako by to bylo spoustu maličkostí, ale kdybych měla zmínit něco vážnějšího, tak to bylo určitě to, že jsem ukládala kufr jednomu cestujícímu do zavazadlového prostoru a ona do mě tak šikovně, samozřejmě náhodou strčila, že jsem ten kufr neudržela, vypadl mi a spadl pánovi na hlavu, ten měl rozseknuté obočí a docela se mě vychutnal, teda stěžoval si a chtěl zažalovat mě i společnost. Aha. A ona u toho byla, ale on samozřejmě na to nepotvrdí, že? No tak to je logické. To byla náhoda všechno. Jste mi ještě před tímto pojednáváním říkala něco o nezabržděném vozíku? Přesně tak, to taky. Jsem si jistá, že to byla ona, protože vozík se rozjel a nevím, asi všichni víme, jak je těžký, ale asi nikdo z vás nezažil tu bolest, když do vás narazí ze zadu, takže jsem měla pohmožděná žebra a měsícem nelítala. Byla jsem doma, což mi taky nepomohlo zrovna. Mm-hmm. Tak tomu samozřejmě rozumím. Jak jste vycházela s ostatními kolegy, když tady jste s paní navrhovatelkou měla takovéto problémy? No, tak do té doby, než na mě začala žárlit dobře, ale potom mě všichni pomlouvali díky ní a koukali na mě skrz prsty. A je to obráceně? Že já jsem ta náma, já jsem taková a taková a chtěla jenom, aby mě zkrátka vyhodili z té společnosti. A to není pravda. Je to pravda. Ale to vůbec není pravda, co tady říkáš celou dobu. Takže ty jsi mě nepomlouvala. Nikdy jsem tě nepomlouvala, ba a naopak, já jsem se tě vždycky zastávala. Jo, a jak to bylo, prosím tě? No, jak to bylo s tím pánem? S pánem, ty jsi do mě strčila ten kufr. Ale já jsem do tebe nestrkala, jemu spadl na hlavu kufr, on měl sedět na zamku, na zadku. No to teda měl, a ty jsi do mě neměla strkat. Ale já jsem do tebe nikdy nestrčila, co to říkáš tady. Nepřesvědčuj mě, že se tohle to nestalo. Chtěla jsi mě dostat do průšvihu a povedlo se ti to. A navíc ty mě přesvědčuješ, ty, která si napůl hluchá, slepá, ještě trpíš ztrátu paměti. A proč? Protože jsi mě do toho dostala ty do takového stavu. Dobrá, hezky si povídáte, mohli jste si takhle povídat předtím, než začalo tohle soudní jednání. Ano, je vám to jasné, odpovídejte paní doktorce. Děkuji, pane soudce, já už nemám na mojí mandátku další otázky, ale ráda bych pokračovala výslechem paní navrhovatelky. Dobrá, můžete se posadit, paní odpůrkyně, paní navrhovatelko, postavte se. Paní navrhovatelko, jaký je váš vztah alkoholu? Já myslím, že je normální. Normální, můžete to nějak blíže specifikovat, pro každého je normální jiná míra, takže to si potřeba představit. Já nejsem žádná alkoholička, si dám třeba jednu skleničku, maximálně dvě, ale to je tak všechno. Ne, že bych pila. Nebo... Jednu, dvě skleničky. Maximálně. No, protože z lékařské zprávy, kterou jste tady vložili do spisu, vyplývá, pane soudce, já se omlouvám, ale evidentně paní navrhovatelka má problémy stát. Pokud vám to nevadí, mě nebude vadit i vyslychat v sedě. Jistě, samozřejmě. Děkuju. Můžete se posadit. Děkuju moc. Paní doktorko? Tak já se vrátím k tomu alkoholu. Z oné lékařské zprávy vyplývá, že jste byla pod vlivem alkoholu, když jste tedy upadla pod ty kola jedoucího auta. Takže je logické, kam mířím. Zda jste neupadla právě z toho důvodu, že jste zavrávorala pod vlivem onoho alkoholu. No ale nemůžete, když vypijete jednu skleničku, tak nemůžete zavrávorat. Teda já jsem měla jednu skleničku a určitě jsem si jistá, že jsem se nemotala, nevrávorávala ani hlava, ani jazyk se mi nemotal nic. Paní navrhovatelko, někomu stačí skutečně velmi málo, aby se mu právě začaly plést nohy, začal se mu motat jazyk a vaši kolegové nám potvrdili, že vy právě spadáte do této skupiny lidí, kterým opravdu stačí velmi málo alkoholu na to, abyste ztratila rovnováhu a začala takzvaně blábolit nesmysl. Ale ne po jedné skleničce, to je nesmysl. Říkám vám pravdu. No vás stejně neslyším, protože to luchá k polenu. Ale já slyším docela dobře. Já jenom slyším na jedno špatně ucho, víš, na druhý to mám moc dobrý to ucho. Tak, paní odpůrkyně, ano. Paní doktorko, děkuji. Pokračujte. Vy tedy nejste ochotná si připustit, že byste po to auto spadla právě díky onomu alkoholu, který jste měla v sobě. To je úplně nesmysl. Za každou cenu chcete vinu svést na naprosto nevinného člověka, ale protože já si cítíte velkou konkurenci. Ale jaká to je konkurence? Vždyť já bych to vyhrála, ona neměla ta vůbec šanci. Vyhrála ale ten konkurs. To místo no, ale získala z moje mandantka. Vy si skutečně myslíte, že ho získala jenom proto, že vy jste na ten konkurs nepřišla? Ano, já jsem si úplně jistá. A na základě čeho tak usuzujete? No, protože za prvý jsem chytřejší. Až na tu paměť, že jo, ty výpadky. Ano, jste chytřejší, pokračujte, já si výpadky? To velmi ráda postechnu. Jaký výpadky? A ty tím netrpíš? Já jsem měla v lékařské zprávě to máš? Takže... No, tak jsem měla měsíc výpadek, ale já jsem si pak na všechno a pak se to nahodilo, jasně, jasně. Dobře. Paní navrhovatelko, vraťme se k oné nešťastné nehodě. Viděla jste moji mandantku, mluvím nyní opravdu o těch pikosekundách před tou nehodou? Ano, možná. No, možná. Dobře,
cítila jste tedy nějaký dotyk ruky nebo někoho, kdo by vás strčil přímo pod ta kola toho jdoucího auta? Ano. A bála jsem si jistá, že to byla ona. A jak si můžete být tak jistá, když jste před chvíli uvedla, že jste tam možná viděla moji klientku? Paní navrhovatelko... Já nevím, bylo to hrozně rychle, pak byla hrozná rána, všechno mě bolelo, já přesně nevím, jak to bylo. Nic. Vy přesně nevíte, jak to bylo, přesto chcete obvinit moji mandantku. Uvědomujete si, že za křivé obvinění můžete jít také do vězení? Ano, já... jsem si vědomá, ale já jsem si jistá, že to byla ona. Možná. Jste si jistá, před chvíli jste řekla možná. Já si myslím, že vy nevíte, co mluvíte. Nicméně, já to vidím tak, paní navrhovatelko. Vy prostě se chcete zabezpečit do budoucna. Těch 10 milionů, které byste dneska vysoudili, by se vám hodilo, protože, jak řekla moje mandantka, vy už se tam nahoru, myslím tím do letadla, nepodíváte. Děkuji, já nemám další otázky. Dobrá, paní doktorko, nyní můžete pokládat své mandantce otázky vy. Děkuji, pane soudce. Jenom krátká informace ještě pro moji kolegyni. Všechno má svůj čas, to za prvé, a za druhé, pokud jste si tak podrobně studovala tu lékařskou zprávu, kterou jsme doručili do spisu, možná jste to měla udělat kolegyně podrobněji, protože byste tam našla informaci, že moje mandantka měla v krvi prakticky neměřitelné množství alkoholu, což znamená, že si dala maximálně jednu skleničku vína tak 3 hodiny před zmiňovanou autonehodou. Takže o nějakém alkoholismu tady opravdu kolegyně, není zmínka. Moc děkuji, nicméně já jsem věděla, že dneska u soudu bude se mnou vy, takže moje příprava byla pouze minimální. Děkuji. Tak jo, no, kdo ti dělá testy, že? Jak jsi třeba mohla projít přes prohlídky? No, stačilo se vyspat se správným dohalem, ale paní doktorky. No, to je v pořádku. Já jsem zvyklá, že moje kolegyně umí jenom urážet a nemá argumenty. Ano, v pořádku. Pokračujte, paní doktorko. Paní navrhovatelko, na vás tedy. Paní odpůrkyně tady hovořila o tom, že jste na ní útočila, že jste se ji snažila v práci nějak zdiskreditovat. To je nesmysl. Co na to říkáte vy? Nebylo to spíše naopak? Asi tak. Pořád mě pomlouvala, vyprávěla, že spím se všema pilotama na celý zeměkouli. Aha, aha. A kromě toho, to považuji za takové běžné řeči, co ještě o vás říkala? Že beru antidepresiva, že vidím špatně na jedné oko. Tam nemáš co dělat nahoře. A dokonce mi chtěla do kufru podstrčit drogy, ale nakonec je nesehnala. Aha. Dokázala vám tímto zkazit vaši reputaci? No, moc ne, protože naštěstí tam mám spoustu přátel, takže oni vědí, jaká ona je. Hlavně toho mužského pohlaví, že? Jak paní odpůrkyně reagovala na vaše pozdější tedy povýšení na vedoucí kabiny? No, byla nadšená, že ona by to chtěla získat. No co, já ji nerozumím. Takže mi závidí, žádlí na mě. Ano. Takže byla nešťastná vlastně z toho, že vás musí poslouchat, je to tak? Ano, akorát, že nahoře tam není čas, aby někdo někoho komandoval, nebo tam prostě musíte být v tým, tam prostě musí být tým, musíte si věřit a musíte být všichni na jedné lodi. Takže prostě byste nezneužívala svého postavení, jak se nám tady snažila tvrdit paní odpůrkyně. Ne. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává pana Vladana Králíčka. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastnicím řízení? Dobrý den, jsem Vladan Králíček a jsem kamarád Alice, paní navrhovatelky. Také bývalý kolega, ano? Kamarád a kolega. Kolega, jaká je vaše práce? Co konkrétně děláte? Jsem pilot. Předpokládám, že jste se na palubě potkal i s paní odpůrkyní, ano? Ano, i se Zorou. A je i ona vaše kamarádka? No, musím říct, že někoho takovýho bych za kamaráda rozhodně nechtěl. A můžete mi vysvětlit, proč? Vlastně nikdo. Je zlá. To by vám mělo stačit. Boží. No, dobře, mě to stačí. Přecitlivili to váš názor. Teď se vás chci zeptat, pane svědku, co víte o celé té, dá se říci, nešťastné záležitosti? Tak nebyl jsem u toho, abych řekl, že jsem viděl, jak Zora Alici schodila pod auto. Ale jsem 100% přesvědčený, že by toho byla schopná. A že by s něčím takovým neměla problém. Z toho, co běžně říkala, bylo jasný, že Alice skutečně nenávidí.
To nebylo takový to, že někdo někoho nemá rád. Tohle byla skutečná, čirá nenávist. Zloba. Agresivní. Dobrá, takže vy si troufáte říct, pane svědku, že paní odpůrkyni znáte natolik dobře, že jste přesvědčen o tom, že by byla schopná něčeho takového, ano? Pane soudce, já jsem nikdy v životě nepotkal někoho tak nepřejícího, závistivýho a zlýho, jako je Zora. Ale připravil jsi to teda dobře, no. To je pravda. Ale to si myslí všichni o tobě, takhle víš? Takhle nikdo si reputaci. To o mě nemyslel do té doby. Všichni si začala mě pomlouvat. Jsem vůbec jo, holčičko, takže prosím tě, přestaň tady lhát. Myslím, že to není tvůj pravda. Život je v háji. Podívej no se bohužel, na sebe. Kvůli tobě, ty ale jsi v háji, neotraví prosím tě slušní lidi, ok? Já tě neotravuju. Pane svědku, já přeruším tohleto nesmyslné povídání. Ptám se vás, jestli chcete ještě k tomu něco dodat? Ohledně toho, co se týká paní odpůrkyně. Podívejte se na Alici, je úplně jiná než Zora. Tak proto jsi snížal? Dobrá, to je váš názor, to další se dozvíme. Vy jste byl předvolán paní navrhovatelkou, paní právní zástupkyně navrhovatelky vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji, pane soudce. Pane svědku, my jsme tady dnes slyšeli již o mnohem o nevraživosti mezi zde přítomnými dámami. Můžete nám k tomu něco říct? Bylo to opravdu tak zlé mezi nimi? Bylo. Cokoliv udělala Alice, udělala i Zora. A pokud se jí to nepovedlo, tak jsem stila, koupala kolem sebe. Nikdy svoji chybu nepřiznala a všechno házela na ostatní. Pokud vím, tak obě dvě vždycky tady usilovaly o toto též, o to povýšení, které nakonec získala moje klientka, ale hlavně tedy o to prestižní místo v té prestižní letecké společnosti, je to tak? Ano. Jaké byly dámy oblíbené u kolegů? No, vždycky jsme radši lítali s Alicí. Ona točí Zora taky ještě na všechny donášela. Dobrá. A dělat s ní to bylo prostě za trest. Já na pana svědka nemám více otázek, já myslím, že bylo řečeno to potřebné. Děkuji. Ano. Paní doktorko, můžete nyní pokládat svědkovi otázky vy. Děkuji. Pane svědku, vždycky jste raději lítali s Alicí. To je zajímavé, vy tady na paní navrhovatelku pijete samé ódy z osobních důvodů, že? Žádný osobní důvody v tom nejsou. Skutečně? I kdyby tady byli kolegové, piloti, stevardi i letušky, určitě by vám řekli to sami. Dobře. Já bych byla ráda, kdybyste si nyní vzpomněl na váš poslední let. Bylo to z Prahy do Dubaje, to doufám, mi potvrdíte. Myslím si, že jste si ho oba i tady s paní navrhovatelkou užili, že? Nevím, co máte na mysli. Vy nevíte, co máme na mysli. No, tak já mám na mysli to, že jste se oba oddávali vášnivému sexu přímo na palubě. Nepřímo jste tím tedy ohrozili i všechny cestující. Mám zabíhat dále do podrobností, nebo... Třeba můžeme říct to, že tady Boric je ženatý a má dvě děti, ale to tady paní dokonalou vůbec nezajímá. Nechápu, proč to vytahujete. No tak teďka už je stejně pozdě, že to dobře, to je ženuška. Já jsem byla ta, která vytáhla, pane svědku. Víte, ona paní navrhovatelka se tady tváří jako dokonalá, hodná, báječná letuška, která všem jde na ruku, ale nejvíc jde na ruku mužům, a to v horizontální poloze, protože nejenom, že milostný poměr udržuje s vámi, ale i s ostatními piloty. Proto ji všichni mají tak rádi. Soudy, nebavíme se tady o sexuálních vztazích mé mandantky, ale o tom, že paní odpůrkyně zaútočila na moji klientku. Ano, námitka se připouští, pokračujte jinak, paní doktorko. Jistě budu, ale pan Svěrek se k tomu chtěl vyjádřit. Vás se to snad nějak dotklo? Pokud vím, tak měla poměr jenom se mnou. A to je pravda. S nikým jiným. Pokud to víte. Já to jsem skutečně tak naivní, nebo to nechcete vidět, nebo nechcete zapojit svůj mozek. Pane svědku, no, víte, orabinská kolegyně pobavila před tímto jednáním, co se týkalo mužů, a přesně to vypovídá i o mužích a o tom, jak se stavíte k různým věcem. Pane svědku, víte, že suspenzor byl vynalezený dříve než helma, a víte proč? Protože muži si uvědomili až poté, že potřebují mozek.
takže byste ho měl zapojit. A neměl byste si paní navrhovatelku tady malovat pouze růžovými brýlemi. Víte, jaký je rozdíl mezi paní navrhovatelkou a mezi paní odpůrkyní? Moje mandantka si vše vydřela, vystudovala vysokou školu, je pilná, pečlivá. Na rozdíl od paní navrhovatelky, která si to tak zvaně lidově ale vyspala. Ale to není přirozenost, kterou měla Alice. Chtěl si říct chybí? Přirození, ne? No. Všechno se vydřela, byla křečovitá. Ale úspěšná, šprt ve škole. A všechno jsem se vydřela sama, cenu, protože můj život nebyl zdaleka tak neměla šanci. Neměla by si šanci normálně. Kdyby si normálně neměla, za jaké okolnosti? Paní doktorko? Pane svědku, víte, já si myslím, že celá dnešní situace je naprosto jednoznačná. Moje mandantka neměla důvod se paní navrhovatelky jakkoliv zbavovat. Paní navrhovatelka naopak měla strach z toho, že by v konkurzu neuspěla. A ten strach jí vehnal kola jedoucího automobilu. Ona by neměla vůbec šanci. Děkuji, já nemám další otázky na svědka. Některé poznámky nebudu raději komentovat, paní doktorko. Pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává pana Jana Slavíčka. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastnicím řízení? Já jsem Jan Slavíček a jsem nevlastní otec paní navrhovatelky Zorky. Já teda odpůrkyně, pardon. Paní odpůrkyně, ano? Odpůrkyně, ano. Dobrá, protože chci se zeptat, jestli znáte i paní navrhovatelku. Paní navrhovatelku osobně neznám, já ji znám jenom ze Zorčina vyprávění. Takže jistě asi víte, co tady dnes projednáváme a tudíž se vás chci zeptat, jaký je na celou tuhle kauzu váš názor. No tak s tou kauzou jsem dobře obeznámen tady od Zorky a právě proto tady chci říct, že Zorka by ničeho takového nebyla schopna. Takže byste dal, dá se říci, ruku do ohně za svůj nevlastní dceru, ano? Ano, dal, kdykoliv. Byl jste, pane svědku, v den té nehody s paní odpůrkyní? Ano, byli jsme u mě, dali jsme si večeři, trošku jsme po ní si popovídali, ale ne moc dlouho, protože Zorka spěchala, aby se mohla vyspat na druhý den, kdy čekalo náročný den. Jakou měla náladu? Jak na vás působila? No, překvapivě dobrou. V celku byla až klidná, vyrovnaná. Já jsem se sám divil, já kdybych byl na jejím místě. Tak bych se jako před takovým náročným dnem trošku třás. No, no, vy byste se třásl. Paní odpůrkyně byla v klidu. Vysvětlila vám, proč je v takové pohodě, v takovém klidu? No, já jsem se jí na to zeptal a ona mi zcela logicky řekla, že tak je připravená a když nejde, je to jenom prostě výběrový řízení nebo konkurs, nejde o život a navíc horší než druhá být nemůže, to jsem jí teda musela za pravdu, no. Dobrá, mně to zatím stačí. Byl jste předvolán paní odpůrkyní, paní právní zástupkyně odpůrkyně, vám nyní bude pokládat otázky jako první. Děkuji. Pane svědku, kolik bylo mé mandance let, když jste si vzal její matku? To jí bylo 11 let. 11, to byla poměrně malá. Jaká byla? Jak se chovala? No, když to tady musím říct, tak bylo to hrozné. Byla v těch 11 letech taková tlustá, samý beďar, mastný vlasy. Taková jako každému odsekávala. Nekomunikativní. Takže chcete říct, že byla v podstatě v pubertě. Jak jí to šlo ve škole? No, tak její matka v té době na ní neměla moc času, protože scháněla jí náhradního otce, což je logické, jako 11letá dívka potřebuje plnou rodinu.
a neměla na ní čas, no a Zorka to no, využívala a flákala se, no, takže propadala a když to tak nějak vyšlo, tak měla 4, no. Mm-hmm. Já vím od mé mandantky, že se ve škole setkala i se šikanou. Můžete to potvrdit? Šikanovali? No, protože, jak jsem tady už říkal, jak vypadala, tak jak vypadala. Ano. A byla v té pubertě a chovala se tak, jako tak si spolužáci dobírali a šikanovali. Mm-hmm. No, ale vystudovala vysokou školu, je úspěšnou letuškou, takže se s tím asi vyrovnala. No, vyrovnala, jako můžu se tady, a já se rád pochlubím tím, že jsem na ní zapracoval a je taková, jaká je, jako já jsem se s ní začal učit, koupil jsem jí šaty a naučil jsem jí, aby se líp oblíkala, a aby zhubla, jezdili jsme na kole, běhali a velice rychle se prostě z takového božklivýho káčátka prostě stala mladá, hezká a hlavně chytrá a schopná slečna, protože do roka měla vyznamenání. Já jsem si tím také jistá, že má mandantka se nemá za co stydět a děkuji z mé strany, je to na vás vše. Já, paní doktorko, můžete nyní pokládat otázky panu svědkovi. Děkuji, pane soudce. Pane svědku, pamatujete se, kolik bylo přesně hodin, když k vám paní odpůrkyně přijela tady v ten podvečer na tu večeři? Tak to je naprosto přesně, protože přijela autobusem ve 7:45. Jste si tím jistý? No, samozřejmě, tak snad víc, protože jsem jí šel naproti, takže jako vím, kterým autobusem přijela. No, protože k nehodě došlo v 19:55. No samozřejmě, to už jsme dávno seděli u večeře, jedli jsme halušky a Zorka nikdy nemohla nic udělat, když jsme mohla večeřeli. A taky to udělala. Ona k vám přijela totiž až tím dalším autobusem. To je ten nesmysl. Přijela v 7:45. Máte snad důkazy? Vy budete žádat paní doktorku, aby vám ano, dávala ano, protože důkazy. Tady všichni lžou, teda až na mého. Jediný, kdo tady lže, jste vy, paní odpůrkyně. Pane svědku, můžete mi prosím ještě říct, co měla vaše nevlastní dcera na sobě ten večer, co za vámi přijela? No tak, jestli si vzpomínám, tak měla takovou mikinu, takový vojenský s nějakýma kytkama vyšitýma. Já jsem ji kdysi koupil k Vánocům a snad měla kraťasy džínový. Ano, ano, děkuji vám. Vážený soude, já jsem čekala, že jak sama protistrana zmínila, se moc nepřipravovala na dnešní jednání a jediné, k čemu se snížila, tak je ovlivňování svědků a jejich křivá výpověď. Nám se podařilo získat takzvaný vlog. Ono se to možná může zdát trošičku složité, ale v podstatě jde vlastně o komentovanou videonahrávku z ulice na křižovatce, kde se tedy stala ta zmíněná autonehoda. Je to od jisté Karolíny Kulíškové, která ten videozáznam pořídila a později se přihlásila tedy jako svědek této nešťastné události. My jsme z toho videa pořídili fotografie, na kterých je jasné, že paní odpůrkyně byla opravdu ten den na křižovatce. Samozřejmě, že byla, protože jsem měla za očímem. Paní doktorko, chcete nahlédnout? Ano. Samozřejmě na těch fotografiích nelze zpochybnit to, že jde opravdu o paní odpůrkyni, protože jak sám svědek zmínil, je tam dáma v mikině vojenské s květinami v kraťasech, navíc má šiltovku a brýle. Já už jsem vám ale několikrát řekla. A jasně vykukující blond vlasy. Tak samozřejmě, že jsem tam stála i s těma jasně vykukujícíma blond vlasama, protože jsem jela za očímem. On vám to tady může potvrdit a taky potvrdil. Ano, ale jeli jsme se na jiné časové ose, což už je taky evidentní, paní odpůrkyně. Ale my zde samozřejmě máme i fotografie z křižovatky, kde je jistý kamerový systém, kde je evidentní, jak k nehodě došlo. A je tam vidět i zde přítomná paní odpůrkyně, která se mírně přikrčila a jakmile přijíždělo auto, tak do mé mandantky vrazila a pod zmíněné auto ji opravdu strčila. Prosím vás, když teda máte paní doktorko na všechno odpověď, víte, jaký je rozdíl mezi tím stát na křižovatce a strčit někoho a jet někam? Já bych vám tak neříkám už vůbec nic. Ano. Už je zbytečný, už prosím tě, buď ticho. Bude lepší. Děkuji. Na těch fotografiích dále jde také vidět to, že jste nejen srazila moji mandantku, ale potom jste se křikem snažila vyvolat paniku, odvést tedy pozornost od toho, jo, vy to slyšíte z těch fotografií, udělala. Jo,
Máte někoho, kdo vám to mohla potvrdí? Mohla bych požádat právní zástupkyni odpůrkyni, abych fotografie ukázala, aby se opravdu na těch fotkách poznala a přestala nám laskavě lhát. Já se poznávám. Já milé ráda fotografie ukážu, pokud mi to pan soudce dovolí, nicméně nevím skutečně, jak s fotografií poznáte křik a paniku, ale... Ty fotografie jsou z videa, pokud se nemýlím. Ano, fotografie jsou z videa, ale z fotografie není patrný křik. Ale zřejmě dobrá, to ale bylo pouze, to tak myšleno, pouze. Neberme se za slovo. Nicméně vy opravdu, paní odpůrkyně, nebudete pokládat otázky právní zástupkyni. Vy jste tady o to, abyste odpovídala, v tuto chvíli od toho nejste, protože probíhá výslech pana svědka. Tak se laskavě uklidněte, nebo vám udělím pořádkovou pokutu. Pane svědku, proč jste to udělal? Proč jste tady právě teď křivě vypovídal? Zorka mě požádala, že má kamaráda, přítele a že by potřebovala, aby jako víc žárlil. A až přijde, tak až na to přijde řeč, až k nám přijde ten její přítel, tak abych řekl, že přijela tím autobusem. Dobře, pane svědku, ale tady žádný tajný ctitel není. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nemáme. Vaše strana? Nemáme. Tak, soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážený soude, bylo jasně prokázáno, že za spáchaným činem stojí zde přítomná paní odpůrkyně. Svým jednáním způsobila mé mandance těžkou újmu na zdraví s doživotními následky. Za to zaslouží námi navrhovaný trest. Kromě něj žádáme finanční odškodnění v celkové výši 10 milionů korun. Na svém návrhu a požadavcích stejně jako na začátku jednání trváme. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážený soude, moje mandantka svého činu hluboce lituje. Přiznává, že jednala pod obrovským psychickým tlakem. Rádi bychom ale požádali soud, aby přihlédl ke všem zde uvedeným skutečnostem, zejména k neradostně prožitému dětství a již zmiňované šikaně, které se samozřejmě na psychice mé mandantky také podepsal. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy nadále trváte na své žalobě? Ano, trvám. Dobře, posaďte se, paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podanou žalobou nadále nesouhlasíte? Je mi to jedno. Já mám radost, že ona už se nahoru nepodívá. Dobře, posaďte se. Soud nyní rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Zora Bártová, narozená 26.9.1991, je vinna ze spáchání trestného činu úmyslného ublížení na zdraví a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 5 let nepodmíněně. Zora Bártová je povinna zaplatit navrhovatelce 10 milionů korun s 8% ročním úrokem a nahradit náklady tohoto řízení ve výši 676 418 korun, to vše do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Jan Slavíček, narozen 2.8.1959, je vinen ze spáchání trestného činu křivé výpovědi a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 2 let s podmínečným odkladem na dobu 4 let. Navrhovatelka v řízení prokázala trvalé poškození zdraví v důsledku protiprávního jednání odpůrkyně, které učinila ze zvlášť zavrženíhodné pohnutky. Proto soud vyhověl žalovanému nároku v celém jeho rozsahu a uznal odpůrkyni povinnou i k náhradě nákladů řízení, včetně právního zastoupení a soudního poplatku. Za úmyslné těžké poškození zdraví navrhovatelky soud potrestal odpůrkyni nepodmíněným trestem, a to i s ohledem na skutečnost, že je vysokoškolsky vzdělaným zaměstnancem, kde důraz na slušné jednání je základním znakem její práce. Křivě vypovídajícího svědka soud odsoudil podmíněným trestem, což považuje vzhledem k jeho dosavadní beztrestnosti za dostatečné. Soud skončil, můžete opustit soudní síň.
Navrhovatelka se s osudem a s tím, co ji potkalo, dlouho vyrovnávala. Byly dny, kdy měla pocit, že se všechno urovná, že to není konec světa. Po nich ale přišly dny plné zoufalství. Nakonec jí ale pomohly dřívější známosti. Po přeškolení a zaučení se vrátila na letiště. Pracovala v kanceláři, plánovala lety a k tomu všemu zaučovala mladé letušky a stevardy. Práce ji bavila a ona našla nový smysl života. Odpůrkyně se mezitím učila žít v novém, ne zrovna přívětivém prostředí nápravného zařízení. I ona propadala zoufalství a chmurám, ale někde v hloubi duše jí stále hřál dobrý pocit z vyhraného výběrového řízení do nejprestižnější letecké společnosti na světě.